Matěj, trhej. Mám strašnou radost, že tady společně s Růženkou můžu být u toho. Mám strašnou radost, že tady společně s Růženkou můžu být u dalšího souboje dvou nejúžasnějších gastronomických legend, vás dvou. Pánové, jenom připomínám, že musíte uvařit alespoň tak dobrý tápořbic, jako tady dělá Lukáš s Růženkou. Jste připraveni? Ano! Souboj na talíři začíná právě teď! Švejku! Vyhovado! Co řveš? Ty vole! Víte, Matěj, to je Rupert. Nazdar. Nazdar, Ruperte. Nazdar, kluci. S Přemkem se známe trochu víc, jsme docela dobrý přátelé. S Honzou jsem se párkrát už viděl, byl jsem několikrát v jeho restauracích, ale víc jsme se poznali až tady a to byl taky jeden z důvodů, proč jsem tu nabídku přijal, abych ochutnal jídlo od těle z těch mistrů a byl u toho, koukal jsem mi trochu pod ruce, třeba se něco přiučil a objevil samozřejmě něco novýho. Takže, a my budeme dělat táflšpic, na který on je naprostý odborník. A ten, kdo prohraje, tak bude jíst tohlensto. Extrémně pálivý chips. Což fakt kamoš. Já se přiznám, že když mě produkce řekla, že něco jako vymyslím, tak ono to není úplně taková jako sranda. Člověk chce být jako pichlavej, samozřejmě trochu, protože ta sázka musí být trochu něco většího. Není tak jako, že já nevím co, jako tak, že by jenom tak třeba skončili oblečený do rybníka, no tak to udělá každý víceméně, zvláště s produkcí, za zády, že, a s osuškou. Ale tak jsem si vzpomněl na sebe, co pro mě by byla asi jako velká výzva, já nemám hrozně rád pálivé věci, tak jsem si pro ně připravil takovou jako opravdu nebezpečnou pálivost, kterou ten, kdo prohraje, bude muset snít. Hele, kluci, my jsme se kdysi na jedno mejnanu jednou vsadili. Hráli jsme nějakou hru a kdo prohraje, tak si strčí feferonku do zadnic. Ale můj zadek je posvátnej, tam se z nic strkat nebude. Je jako problém, aby potom třeba, může se stát, že několik dní potom nebudou moc pořádně vykonávat to svoje zaměstnání. Přemo, běžíme! Sůru na divoký západ! Hele kluci, počkejte, takhle tam nemůžete, ale tamhle se vám něco připravil, aby se vás nespletli se Škodnou. Protože jako v bojové jsou ortodox a nemají rádi cizáky. Já si to užívám velice, protože vlastně se přesně naplňuje ten důvod, proč jsem do toho šel, že objevuju nové věci, jsem s báječnýma lidma, jeden z duchovních otců celého pořadu je můj dlouholetý kamarád Radovan Sýbrd, takže i kvůli němu jsem do toho šel. A další věc je ta, že se vždycky rád zúčastňuju věcí na nově, protože mám novou rád a jsem tady potkal jednoho z členů technického štábu, se kterým jsme před 5 lety dělali Superstar, tak jsme zazpomínali na pěkný časy Superstar a já znovu spolupracuji hrozně rád. Vítám zde mezi námi vážené hosty, pan starosta Lipnice, pan Zdeněk. Dobrý večer. Dobrý večer. Starosta Westernového městečka, pan Petr. Pěkný večer. A já bych jenom připomněl, že pro jednoho z borců se bude podávat ještě jedno takové velice palčivé dezertní menu. Ještě bychom si předtím, než se pustíme do toho vynikajícího jídla, mohli dát přítek slavnostní, to k tomu patří, že? Jo, ta je lidově vychlazená, přesně tak, jak mám rád. Na zdraví.